minuta do konce, všichni jezdci jsou stále v jednom kole. A nemění se nám ani trojice postupujících, ale Tamáš Ernest se dostává na první místo přes Martina Beníčka. Třetí je Honza Ujer, čtvrtý Tonda Hybler, který ztrácí na postup v tuto chvíli 6 vteřin. Dokonce zbývá 32 vteřin. Tamáš první, Beníček druhý, tu už najeli rozhodně do svého posledního kola. Třetí je Hujer. Čtvrtý Hybler se ztrátou 3 vteřin. 3 vteřiny do konce. 2, 1, je tady konec časového limitu. Oliver Meister končí. Končí Radek Šut. Končí Honza Kryl. Vašek Vondra. Čelo ještě závodí. První Beníček. Druhý Hujer. A třetí Tony Hybler. Ernest Tamáš v posledním kole se propadl z prvního místa na nepostupovou, dokonce až 5. příčku. Bohužel i takové závodění. Časový limit vypršel, konec závodu.